Sportovní hala má nové obrysy. Školáci se radují z vysvědčení. A bohumínští hrají petang. Školní rok skončil. Nejen o tom jsou nové zprávy z Bohumína. Hlásí se televizní informační kanál. Díky za vaši přízeň a vítejte. Do jednoho až dvou let by Bohumín mohl mít víceúčelovou sportovní halu. Přitom několik roků se o ní kvůli vysokým nákladům mluvilo jako o projektu takzvaně u ledu. Radnice oznámila, že připravuje kompromisní úspornou variantu. Právě v těchto dnech se dokončuje její studie. Hala má být zcela jiná a podstatně levnější. Notoricky známé obrázky asi skončí v propadlišti dějin. Na tento 5 let starý návrh haly zapomeňte, zní zradnice. 80 milionů korun na ni nemáme. Projektant proto vymýšlí novou, o 50 milionů levnější. Místo pro ni zůstane stejné, areál kinologického cvičiště. V podstatě to znamená, že zabereme tu plochu, která tady je k dispozici úplně celou. Byli jsme omezeni 2 body, což znamená trafostanice na té straně Uria a samozřejmě stružkou na opačné straně. Bude mít zhruba asi 70 metrů na té délce od trafostanice po stružku, zhruba nějakých 55-56 metrů tady směrem za nás a v nejvyšším bodě dosahuje 17 metrů. Uvnitř haly by měla být sportoviště 4, z toho 2 hřiště velká 40x20 metrů. Jedno pro sálové sporty, odkopané přes volejbal až po florbal, kterému dnes ve městě zázemí chybí. 2. hřiště využije malá kopaná. Zvlášť bude kurt pro tenis a víceúčelový sál naskytne i zázemí pro badmintonisty. V původní hale bylo hřiště jen jedno. Myslíme si, že varianta, ke které jsme dospěli na týmu sportovní haly, na týmu rozvoje města, je ekonomičtější, je jednodušší a je účelnější. A byť ta hala, kterou momentálně připravujeme, zdaleka není tak krásná a tak jedinečná, jako byla ta, která byla naprojektována, tak myslíme si, že sportovci ve městě by uvítali spíše praktičností a jednoduchostí halu, která jim bude vyhovovat více. Zatímco tady se má zrodit něco nového, o pár metrů dál se původní plány škrtly. Jde o nafukovací sportovní haly. Měly být za parkem Petra Bezruče. Teď už se s nimi nepočítá. Jejich roli má zastoupit právě úsporná hala víceúčelová. My jsme několikrát deklarovali, že s tou zahrádkářskou kolonií na Náčkové ulici nepočítáme a ve výhledu už jsme s ní nepočítali ani v územním plánu. Zabýváme se teď dalším využitím té plochy ve vztahu k možnému vzniku nějakého posilovacího zázemí pro seniory v přírodě, nějakého možná běžeckého okruhu a třeba případné minizo. Sportovní hala z ocelové konstrukce má být úsporná po všech stránkách. O vytápění a podstatnou část energie se mají například postarat přebytkové zdroje ze strojovny blízkého bazénu. Vstup do haly bude od akvacentra, stejně tak 10 šaten. S tribunou pro asi 150 diváků se počítá ze strany od věže. Věříme tomu, že ta hala bude natolik provozně schopná, nebo že bude natolik provozně účelná, že se na ní především budou mít ty sportovní kluby, které sportovní subjekty, které by v ní měly sportovat. A pevně věříme tomu, že podle toho, co také jsou zkušenosti s obdobným typem hal, bychom se provozně mohli vejít do černých čísel. Po dokončení studie začne příprava projektové dokumentace. Vše je zatím ve stádiu plánů. Definitivní slovo o tom, zda halu ano či ne a jakou, budou mít zastupitelé. K financování by Bosporu mohly pomoci úvěr či půjčka od města a hala by teoreticky mohla stát už na konci příštího roku. Její stavba totiž podle zkušeností z okolí zabere jen 5 měsíců. Tak společensky nabitou sobotu, jakou byla předposlední červnová, Bohumín už dlouho nezažil. Vyrazit jste mohli hned na 2 velké letní slavnosti. Jedna probíhala v parku Petra Bezruče a druhá v městské části Skřečoně. Přestože je nelze srovnávat co do počtu lidí a programu, jedno měli společné. Podle našeho zjištění se lidé na nich dobře bavili. Městský park připomínal mraveniště, takové, ve kterém se na každého dostane. Děti našly zalíbení hned u vstupu, kde na ně čekala pohádková cesta a zasplněné úkoly sladkosti.
Městské slavnosti jsou určitě oblíbené, protože se konají v krásném prostředí parku. Dnes zrovna vychází krásné počasí, není ani teplo, ani zima. Když je hezké počasí, máme návštěvnost, jsou to určitě tisíce lidí a to jsme moc rádi, že přijdou a přijdou se bavit. Pro ty menší skákadla, kolotoč a atrakce. Pro odrostlejší návštěvníky stánky se sladkostmi, občerstvením a samozřejmě zlatým mokem. Doprovodný program stál za to. Jsme tady poprvé a přivedl nás tady program a těšíme se, co tady bude zajímavého. Už jsem před chvilkou dolovil rybky a taky jsem udělal i lekniny a rozhodně se těším na velkou skluzavku. No a určitě si užiju tento den. Tak přijeli jsme z Ostravy a přijeli jsme sem, protože nám to vlastně doporučila mamčina kolegyně z práce. A co tady nás zaujalo, no tak samozřejmě jídlo, pití, že? Posedíme, máme příjemně strávené odpoledne venku. Pěkné počasí, no a aby si tu děcka vyhráli a vyřadili. Teď jdou na ten hrad a vyzkoušeli motokáru a autička. Městská agentura K3 letos se připravila vydatnou dávku muziky. Hráli kapely Rufus a Grok, notoval písničkář Vašek Pfeiffer, zpívali Kamil Emanuel Gott, Vláďa Hron a Martin Chodůr. Stejný den uspořádali pohodové odpoledne také ve Skřečoni. Žije zde asi 2500 lidí a ještě donedávna tady letní slavnost na rozdíl od jiných okrajových částí Bohumína chyběla. Tamní komise pro městskou část proto spojila síly s hasiči. Bylo mi líto, že v ostatních městských částech nějaká akce probíhají a tady bylo mrtvo, tady skutečně nic se nedělo, tak jsme to loni zkusili poprvé, proto jsme to letos nazvali letní slavnost s tím, že počekáváme daleko více lidí než minule. No. 39! 39! V jindy tiché zahradě bylo rušno. Představila se technika i zárodek nově vznikajících mladých hasičů. Radost rozdávalo kolo štěstí dětem a stejně dobře dospělým. Za kulisy přípravy, no, zvedne se telefon, obvolají se členové i spoluobčané, kamarádi, sejdeme se všichni, domluvíme a organizujeme. Všichni, kdo mají ruce a nohy, pomůžou. Zábavu pořádně rozproudily malé cvičitelky aerobiku ze skupiny Evy Sikorové. Zatímco se čepovalo pivo, grilovalo maso a klábosilo, pamětníci vzpomínali. Podobné slavnosti zvané hasičské výlety byly kdysi ve Skřečoně, hlavně v 60. a 70. letech, doslova hitem. Bylo třeba nějaká soutěž hasička předtím, dopoledne měli, no a potom se tady bavili. No a ta zábava byla, to tu bylo vždycky narvané, bylo to tu plné jako. Potom jsme se bavili třeba i do půlnoci, i déle to šlo, že? Posezení s přáteli a sousedy si pochvalovali i ti, kterým loňský první ročník utekl a letos přišli poprvé. Starousedlíci a nově přistěhovaní našli společnou řeč. Je to jenom dobře, že se lidi začali scházet zase spolu. Zabavíme děti a my se taky zabavíme, odreagujeme se. Skřečonští věnovali kytici končící ředitelce své školy a ta jim na oplátku slíbila, že se budou potkávat i na dalších letních akcích. Ostatně nebude jediná. Mnozí z 300 návštěvníků chtěli už teď vědět, kdy bude další ročník. Konec domácím úkolům, zkoušení u tabule a písemkám. Dětem začaly tolik vytoužené prázdniny. Jen na základních školách v Bohumíně obdrželo vysvědčení skoro 1650 dětí. Většina z nich si pro něj došla v pátek 29. června. Letos se však našla jedna výjimka. Z prázdnin o 4 dny delších se radovali žáci základní školy ČSA. Dobrý den. Dneska jdeme do školy, protože dostáváme vysvědčení závěrečné a začínají nám prázdniny, že to je dobré.
Takto odpovídali všichni žáci školy ČSA a dobře věděli, že není konec června, ale teprve jeho 25. den a pondělí. Dřívější začátek prázdniny si vyžádala rekonstrukce školní kuchyně, oprava kanalizace, správní budovy a výměna oken ve spojovacím traktu. Konečně je tady den, na který jste všichni čekali. Konec školního roku. Pro Jiřinu Fizmolovou to bylo poslední školní hlášení v roli ředitelky. Svým podpisem stvrdila 400 vysvědčení. 177 dětí si ho převzalo na prvním a 223 žáků na druhém stupni. Mnozí při předávání vysvědčení už měli jasno v tom, jak s několika dny volna navíc naloží. Já pojedu s dědou do Jablunkova. A budu ještě s mámkou doma a určitě někam pojedeme. Tak jakože je to úplně super, že zrovna 5 dnů dřív, že můžu jakože o těch 5 dnů dřív dělat něco. Pojedu s mámkou a ze strejdu a s brachou na bazén. Zatímco školáci počítali poslední vteřiny školního roku, pro učitele to neplatilo a na prázdniny si museli počkat. Jejich kabinety osiřeli až v závěru týdne. Dětem začínají prázdniny, ale učitelé dál budou pracovat, dokončí si třídnické věci, uzavřou si dokumentaci tříd a zatímco dětem začínají prázdniny dneškem, tak my učitelé začínáme prázdniny v pátek 29., tak jak je to na všech školách. Ale dočkali se, stejně jako žáci a učitelé jinde, třeba jako tady v elokovaném pracovišti školy na třídě Edvarda Beneše. Kvůli výměně oken se letos všechny děti sešly pro vysvědčení na jednom místě, v tělocvičně. Udělovaly se pochvaly a došlo i na tanec. Samotné předávání vysvědčení provázely úsměvy a gratulace. Na většině z úhledných archů zářily jedničky a dvojky. Tomáši Krpec. Já jsem Kuba, mám samé jedničky a jsem první A. Já jsem Vojta, mám samé jedničky na vysvědčení a to nejvíc mě bavilo matematika a tělocvik. Já jsem Magdalena Temová a na vysvědčení mám samé jedničky a nejvíc mě bavil český jazyk. Já jsem Danek Agel a nejvíc mě bavil tělocvik. A na vysvědčení mám samé jedničky. Co byste si za vysvědčení přáli? Nějakého plníka, který je jako živý trošku. Rybářské potřeby. Třeba malinkého plišetka od mamky. Základní školu na třídě Edvarda Beneše v letošním roce navštěvovalo 288 žáků. Na prvním stupni se mnozí chlubí samými jedničkami. Na druhém stupni prospělo 22 žáků s vyznamenáním. Naším dětem jsme popřáli všechno to nejlepší, co se může stát. To znamená, ať se mají dobře, ať je rozmazlují rodiče, babičky, tetičky, kam pojedou na prázdniny. A ti, kteří náhodou nikam nejedou, nevadí, užijou si tady v našich dětských koucích. Dostali poučení, na co dávat pozor. Pozor při plavání a víte, jak to děti prožívají, aby to všechno věděli. Září je daleko, ale tak rychle nám to všem uběhne. No, uvidíme. Těšíme se taky. Prázdninová pohoda dětem vydrží do počátku 9. kalendářního měsíce. Nový školní rok odstartuje až v pondělí 3. září. Další seniori dokázali, že studovat ve zralém věku není fantazie a jde to. Účast v projektu Univerzita 3. věku uzavřeli slavnostní promocí. Osvědčení obdrželo 15 studentů. Završili tak dvouletý cyklus, který pro ně ve spolupráci s městem připravila Vysoká škola podnikání Ostrava. Seniori se ve 4 semestrech věnovali práci s počítačem, cizímu jazyku, právu a umění. Univerzita v Bohumíně probíhá od roku 2007. Podmínkami pro přijetí je chuť rozšířit si své obzory a věk nad 55 let. Projekt ve městě dál pokračuje. Noví zájemci se mohou hlásit v městské knihovně. V nastávajícím akademickém roce spolu zasednou do lavice seniori z Bohumína, Rychvaldu a Dolní Lutyně.
Kondici, důvtip a znalosti pohybu v přírodě prověřil Den branné a sportovní všestrannosti ve Skřečoni. Společně s tamní základní školou se na něm podílel Český Červený kříž, hasiči a klub branné přípravy Palcát. Šestičlenné hlídky museli na čas zvládnout například lanovou dráhu, střelbu ze vzduchovky nebo práci s požární technikou. Do závodu se zapojilo na 250 dětí ze škol Skřečoň, Masarykova a na třídě Edvarda Beneše. Program doprovodila ukázka vozového parku profesionálních a dobrovolných hasičů, sanitního auta a vojenské techniky. Akce má ve Skřečoni dlouholetou tradici a zapadá do vzdělávacího programu škol. Věnovali se vzdělávání dětí a péči o školy v Bohumíně. Zanechali za sebou stopu, která je mnohdy nesmazatelná a zaslouží si proto ocenění. Slavnostní přijetí školských jubilantů představiteli radnice se dlouhodobě těší oblibě. Letos přišlo 23 jubilantů, kteří slaví polokulatá nebo kulatá výročí od 65 let nahoru. Mezi oceněnými jsou bývalé učitelky, vychovatelky a také uklízečky nebo třeba topič. Zvláštní odměny radní věnovali třem pracovníkům škol, kteří právě letos odcházejí do důchodu. Slavnostní program doprovodili svým vystoupením členové pěveckého sboru Masarykovy základní školy v čele s Marcelou Suchánkovou. Uplavat 100 metrů jakýmkoliv způsobem. Tuhle výzvu městského akvacentra ve středu vyslyšelo skoro 500 plavců. Oblíbená soutěž se letos kvůli opravě střechy bazénu přesunula ještě před prázdniny a měla formu ryze bohumínského klání bez celostátní účasti. Nejrychlejší čas měli Adrian Kuder s 1 minutou a 5 vteřinami a Kateřina Skudříková s časem 1 minuta 10. Nejmladšími účastníky byly 5letá Petra Navrátilová a 6letý Vojtěch Tomáš. Dalšími pak 78letá Jarmila Goločová a 77letý Pavel Tesařík. Oproti loňskému ročníku byla plavců asi polovina. Svými výkony nazbírali 6116 bodů, rok předtím 9705. Bohumíňák Karel Ryl pomohl svému týmu hasičského záchranného sboru v Ostravě k prvnímu místu v krajském kole celostátní soutěže v požárním sportu. Desetičlenná družstva si musela poradit s během na 100 metrů s překážkami, štafetou 4x100 metrů, požárním útokem a profesionální hasiči a také s výstupem do čtvrtého podlaží cvičné věže. Právě v poslední jmenované disciplíně Karel Ryl bodoval. Hned na první pokus vytvořil vítězný čas 13,88 vteřiny. Bohužel start v dalších kategoriích mu zhatilo zhoršení stavu zraněného kolene. Zda Karel Ryl nastoupí na mistrovství republiky na konci léta, není jisté. Jednu z nejlepších sezon má za sebou Bohumínská tenisová liga amatérů. 16. ročníku městské soutěže se zúčastnilo 10 družstev a tudíž asi 90 tenistů. Pro velký zájem se liga poprvé hrála ve dvou skupinách, od dubna do konce června. K poslednímu utkání nastoupil tým Sofťáci, loňští vítězové a družstvo BM Servisu. Sofťáci s kapitánem Svatoslavem Bogumským soupeře po vyrovnaném utkání porazili 3-2 a obhájili titul. V jejich řadách byl i nejlepší tenista letošního ročníku Michal Tomica. Na druhém místě skončili Řízci s kapitánem Petrem Vavříčkem, třetí je tým Dakolu s Vladimírem Baslíkem. Liga probíhala na kurtech střední školy Bohumín s podporou města. Kulečníkáři z Bohumína reprezentovali Českou republiku na mezinárodním dunajském poháru v Německu. Účast na něm jim vynesl titul mistra republiky, který vyhráli po 7 letech. U zelených stolů v německém městě Kempten se naši hráči potkali se zástupci Rakouska a domácího Bavorska. Miroslav Andrejovský, Ivo Gazdoš, Milan Ráček a Jan Musil absolvovali disciplíny volná hra, kádr, jednobend a trojbend. Vítězství uhrál 2x Andrejovský a 1x Musil a Gazdoš. V celkovém hodnocení naše remizovali jak s mistry Bavorska, tak Rakouska. Se 2 body obsadili na turnaji 2. místo. Bohumínští byli teprve 3. českým týmem, který si na něm mohl zahrát. Výpravu podpořilo město. Nechybělo málo a na 2 vodní nádrže v areálu Gliňoč ve Skřečoni by se zapomnělo. Teď už to podle všeho nehrozí. Uměle vytvořené vodní plochy získalo do svého vlastnictví město a nabídlo je občanskému sdružení Racek Bohumín. To se pustilo do jejich obnovy a na jedné z nich spolu s rybáři uspořádalo první dětské závody.
V nádržích, které vznikly při těžbě a voda z nich zásobovala mimo jiné tehdejší cihelnu ve Skřečoni, se před časem zastavil čas. Dnes je zde něco jako výcvikové středisko, primárně pro mladé rybáře. To znamená, od samého začátku se tu nejen s přírodou, s vodními rostlinami i takto ze zoologií, se vším vlastně se tady seznamují a dostávají základy o tom, co by nikde jinde na revíru nedostali. Tady vlastně musí odzkoušet to, co tady je. To znamená, nečekají na rybu 2-3 hodiny. Máme vodní plochu zarybněnou tak, že do 15 minut mají skutečně 15 až 30 ulovených ryb. Větší nádrž s rozlohou asi 5 hektarů se ukázala být pro závody školou povinných rybářů jako stvořená. Na břehu jich u prutů posedávala asi 20. Chytám na jeden prut chytám na žížalu a na druhý prut na červy. A chytil jsem 3 karasy a pak nějaké sumečky americké. A co by si tak přál, aby na tom prutu se dneska ještě chytilo? No štíku hlavně. Dan si na štíku doslova brousil zuby a zkoušel to na ní se třpitkou, malou rybkou a žížalou. Hned vedle něj nahazovala prut 8letá Tereza. Oproti Danovi, který rybaří už déle než rok, byla u vody zatím jen párkrát, ale pokaždé se zapsala. Po třetí jsem na rybách, líbí se mi, že aspoň poznám několik ryb a můžu sedět u vody a tak. Ty jsi rybářka začátečnice, ale přesto už jsi chytila nějaké kousky? Jo. Uhoře, karase a plotice. Rybářskému kroužku jsou nádrže k dispozici od letošního března. Výhradně pro potřeby dětí a členů občanského sdružení. A ti se zde chopili ekologické revitalizace, která potrvá minimálně 5 let. Zhruba, já nevím, před 10 lety tady to bylo fakt jako otřesné. Dneska dalo by se říct, že už pomalinku se to tady zlepšuje, ale určitě to není otázka měsíce dvou, že? To bude trvat díl, ale myslím si, že pro ty děti jako je to tady dobré jako na to učení a tak. Jako. Dostat bývalý revír zpátky do rybářské podoby nebude jednoduché. Přátelé Petrova cechu třeba čelí této přemnožené rybě a s jejím odlovem pomáhají právě děti. Je tu nepůvodní druh sumeček americký, který nám likviduje vlastně vytřený potěr a vykulený potěr, to znamená ryby, které by se tady měly rozmnožit, tak on je omezuje a on se přemnožil natolik, že nemá nad sebou dalšího predátora. Český rybářský svaz a sdružení Racek Bohumín se při závodech drželi pravidla chyť a pusť. Rozhodoval součet délky ulovených ryb. Co jsme tu nasadili, tak je tu kaprokaras, karas a je tu nasazený kapr. To jsou původní ryby, které by měly do této vody patřit. Mnohé ryby se nechaly zlákat návnadou. Nejvíce 686 cm ryb ulovil 12-letý Dominik Běrnat z Nového Bohumína, žák základní školy na třídě Edvarda Beneše. Druhé místo obsadil Aleš Kedzior s výsledkem 432 cm ryb. Bronzovou pozici vybojovala se 414 cm Tereza Drobilová. V měsíci dubnu a květnu se narodili bohumíňáčci, které vám teď představíme. Na svět přišli v porodnicích v Ostravě a Karviné, aby domov našli ve městě na soutoku Odry z Olší. Přestože jsou malí čiperové mezi námi teprve pár týdnů, rozkoukali se a mají za sebou první velkou společenskou událost – vítání nových občánků. Úmorné tropické třicítky polevily a cesta do obřadní síně radnice se stala pro novorozeňata pravda příjemnější. Poslední z obřadů před letními prázdninami nezůstala nic dlužný tradicím. Novopečené rodiče a jejich příbuzné vítala matrikářka Pavlína Ucháčová. Mladé recitátorky nabídly verše a předseda Komise pro občanské záležitosti pár vět do života. Za všechno, co jsem, nebo čím se domnívám být, vděčím svým rodičům. Tato slova, plná pokory a vděku, vyjadřují i vaši naději. Vy jste maminky a tatínkové přišli dnes do této obřadní síně. Pod dohledem Viléma Banerta byly do pamětní knihy Bohumína v sobotu 23. června zapsáni tito noví občánci. Filip Čenčala, Tereza Tyralová, Sofie Rašková, Kristýna Masná,
Alice Blokšová, Viktorie Vozňáková a Melanie Krahulcová. Mezi nové občánky patří také dvojčátka Jakub Václav a Vojtěch Jiří Navratovi. Svět není ani černý, ani bílý, je barevný a pestrý, takový, aby si v něm každý našel to své. Pokud se to podaří těmto malým holčičkám a malým klukům právě v Bohumíně, bude to jen dobře. Přejme jim, aby měli při cestě životem štěstí jen na samé dobré lidi a v rodičích velkou oporu. Je oblíbená ve Francii, ale své příznivce má také v Česku. Řeč je o sportovně společenské hře nazvané Petang, která se v Bohumíně dočkala odpovídajícího zázemí. Hřiště vytvořené pro ně na míru je součástí nového areálu Adventure Golfu za parkem Petra Bezruče. O víkendu hostilo první oficiální turnaj. Přestože je na světě teprve měsíc, na vyznavače petangu v Bohumíně a okolí zapůsobilo jako magnet. Na nové hřiště si v neděli 24. června našlo cestu přes 50 hráčů. Dvě tříčlenná družstva dokonce postavili hosté z Polska. Turnaj ve spolupráci s městským bosporem uspořádal Petr Mastný, průkopník této hry v Bohumíně. Spolu ještě se Šamotem, s Mirkem Kotuliakem jsme tak nějak začali hrát, kolem nás jsme se obklopili, nebo kamarádi se k nám přidávali a už to je nějakých v podstatě 10 let, kdy jsme začínali hrát původně v parku ještě před rekonstrukcí, tak před letním kinem, pak jsme trénovali třeba na kuželně ještě, když tam byla Antuka. Ale na nějaký takový naše amatérský turnajky jsme jezdili vždycky do Orlové. Petang má kořeny ve francouzském Středomoří. Jeho počátky se podařilo vystopovat až ve starověku. První organizovaná soutěž se ve Francii konala v roce 1910. Od té doby si hra získala oblibu po celém světě. V Česku, přestože je zde okrajovou záležitostí, máme v ní dokonce reprezentační družstva, juniorské i dospělé. Pravidla jsou vysloveně velmi jednoduchá, maličká kulička a pak družstva, buď jednotlivci, dvojice nebo trojice, se snaží těmi většími ocelovými koulemi se přiblížit co nejvíce té maličké. Já jsem určitě rád za ta hřišťátka, za ty kurty v Bohumíně. Oficiálně jsou tam tři, ale pro náš turnaj se dají z toho udělat vlastně čtyři dvorce. Turnaj organizátoři nastavili tak, aby došlo na poutavé semifinále i finále. Třetí příčku obsadil tým nazvaný Želvy Ninja s kapitánem Lumírem Vaštíkem. Pomyslné stříbro vybojovalo družstvo pojmenované Okurky. V jeho čele stála Pavla Kováčiková. Pohár pro vítěze po výsledku 13-3 v semifinále a 13-2 ve finále si odneslo triom Tomáš Kýbl, Michal Lorenz a Tomáš Drápela. Poprvé musím říct, že jsme přivítali opravdový, nesnad úplně profesionály, ale bývalé závodní hráče, bývalí reprezentanty České republiky juniorský, kteří nám teda předvedli, jak se to hraje. No. Ten turnaj teď v červnu, první asi nultý ročník Bospor Cupu, podle mě se vysloveně povedl. A teď to přijde. Hezky. Zda v Bohumíně vznikne petangový klub je zatím ve hvězdách. Minimálně chuť sejít se na příštím ročníku Bospor Cupu mezi hráči ale rozhodně je. Děkuji. Z
za filmovou tvorbou studentů Fakulty multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati se vydejte na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Akci pořádají mládežníci z klubu Ulétající ryby. Pozor, už tuto sobotu, 30. června večer. Projekce začínají o 20:30. Do Bohumína se valí lavina aktivit pro děti, mládež i dospělé. Táborák, akce s motorkáři, hry, sportovní aktivity, noční kino nebo třeba koncert plný hip-hopu a rapu. Taková bude lavinová jízda od 3. do 8. července, nejen v parku Chopina v Novém Bohumíně. Podrobnosti najdete na uvedeném webu. Smích prodlužuje život, proto zajděte do letního kina. Od středy 4. do soboty 14. července zde promítají jenom komedie. Letní festival nabídne klasiku, třeba Marečku, Podejte mi pero nebo Anděl na horách. A také soudobou tvorbu, například Líbáš jako ďábel. Představení začínají vždy v 21 hodin a 15 minut. Po zprávách listujeme novým číslem oka a také soutěžíme. V dnešním Kdo ví odpoví vás Lucie Semančíková pozve na velkou prázdninovou akci pro děti. Už po třetí se v Bohumíně roztočí prázdninový kolotoč. Začíná v neděli 8. července. Podrobnosti vysíláme už za malý okamžik. Jsme u konce. Nový blok chystáme na sobotu 7. července. Budu se na vás moc těšit. Na viděnou.